Pojď dál, ty peroušaty. Náš vejlet začal o 5:30, prohloupil, kdo nedorazil, protože přišli kluci rozevládí plus holky rozeřádí a hlouček vyrazil. Aha, pojď dál, ty peroušaty. Jsme trochu zvláštní parta výletníků, každýmu trošku slindá papoušek. Pomalou chůzí jdem kolem rybníků, cigáro na patníku plus inhalace čerstvej stoušek. Housenky nežerem, ani šneky na kary, plétete si to s rožerem. Carara, housenky nežerem. Strčil byste do mě, prosím vás. Jo. Ještě neupadnu. Vzduchem poletuje asi trochu vody na prší. A protože mráček piklekuje, hlouček hymnu donotuje a nápadem schovat se zasrší. Ten příběh trochu něco postrádá, tu věc nazývají vědci pointou. Ale tu píseň už tak dosti okrádá, ten refrén, co vykládá, jak jsme šli na vejlet s Flintou. Housenky nežerem, ani šneky na kary, plétete si to s rožerem. Na nejlínějšího chlapa pod sluncem. Tak já takhle jako ležím a jako pláču. A vy se ptáte proč. A já vám říkám, že mám strašnou chuť na maliny. A vy se divíte, že si neutrhnu. A já vám říkám, pane, to já přece nemůžu, vždyť jsem strašnej leno. Ryby chytáme zpravidla ve vodě, pane, ve vodě. Asi nechytneš. To nejde. Ty vole, když jsem měl u sebe, ty vole. Ne, jako to je rychlost. Pokud jako já když se zhoupnu, tak já vím, kde skončím. Tady, protože... A Vítku, teď skoč na mě. Ale jo. Ono to vydrží. Počkej, tak to já snad radši zadělám borel. Ty vole. A jedem. Zdravím tě na pohodě, starý drachuj. A je to. Dobrý. Až už byl konečně v lodi, tak spát. Tak na to houpni, ty jsi přijel po tým. Já nechci. No, Já to znám z těch videí. Noži mu, hele, vypnem záběr. Vypnem záběr. Now I'm here. Every day is another time. Have no fear. Forget every naughty. Now I'm here. Try to get by. Have no fear. There's no time for feeling bad. It's all like you're dreaming. It's all that you dream about. It's all like you're dreaming.
vodu už jezdím jenom s Vendou, s Vendou. Do kánoje nevlezu už s Vendou, s Vendou. Jen dá Venda, nemožný je sadák, nemá vlohy a je lajdák. On ví, že šumí les, že kvete bílý bez, že v dáli hádá pes, že vysouší se mes a že most ten svou má res, že říčka jde skrz ves, ale nevšimne si, že se blíží yes. Já jsem tuhle obří s Jendou Vendou, proč já houska nejel radši s Vendou, Jenda Venda, sjel na vodu mělkou, spáchá v lodi díru velkou. Já měl náladu zlou, on zničil kéňu mou, už nikdy houpijou. Jo, hodit ale kam máš? Sem. Chytej. Tady. Chytej. Jsi Martin? No, hejdu. Zkus tam jít nohama napřed. A levou pod? Jasně. Takhle to přece jde, takhle to běží, co dělá, takhle to. Si nepokluji mou a tak šetřím na novou. 11. Zlou, on zničil kéňu mou, už nikdy houpijou, si nepokluji mou a tak šetřím na novou, na laminátovou, už ji chci mít v letě na dovolenou, no. Will you win? It's your show. So what's it gonna be? 'Cause people will tune in. How many train wrecks do we need to see before we lose touch? Oh, and we thought this was low. Well, it's bad, getting worse. So where'd all the good people go? I've been changing channels, I don't see them on the TV shows. And where'd all the good people go? We got heaps. My už jsme spali a dneska nás budí. To určitě. To bylo dohromady na půl. To bylo jeden jako taky, když se a teď se mě zase nevěděl v Bohově, že jo? Ani to bylo tištěný špatně, takže to tam bylo ještě dva. A to byla fakt býsa. Topila jsem se zase, no. Co porád máš prosím tě s tím topením, člověče? No, ty jsi se netopil. Ty jsi se nikdy netopil, tak vůbec nemůžeš vědět, co je to topit se. I've been changing channels, I don't see them on the TV shows. Where'd all the good people go? We got heaps and heaps of what we sow. Tím by si stala za uši a tři. Já ho rozběhla, tak se může být tak rychlá. Otázka, jestli to prý. Tak to je, tak to chodí, samý drsný chlapy na jedný lodi. Námořník to občas nerozchodí a je zlej, hej a hej. Tak to je, tak to chodí, silnej vítr pomáhá, silnej rum škodí. Námořník to občas nerozchodí a je zlej, hej a hej.
and she's 10 feet tall. And if you go chasing rabbits and you know you're going to fall, tell 'em a hookah. Ještě jednu! A já musím zapískat. Ještě jednu! Tady ten člověk je snad hluchej. Tak tam jsou notnou ty, ne? Prdo. Já nejsem kuřák, ale dvoří to chápe. A proto hledám ten zapalovač. No. Protože... Hej, mámo. Ale docela hodně dobrý. Kdybych měl klobouček, tak to je smysl, ale díku, takže... Jo? Ono to chce čas, všechno chce čas, ale vždycky se to nejde. Ale a fakt nikdo nejde z pár těch místností, kde jsou ty postele, kurva drát? Ne, my jsme si oblíbili tu zahrádku. A ta zahrádka je jako dobrá, ale jako... Vy jste hustý. My jsme... Já jsem rádi, že nemusíme stavit. To jsme rádi dost. Už to teda umíme hodně rychle, ale... Už to peská. Hele, já bych dal. No počkej, kdo to říkal? Vy jste to říkal, slyšel, že... Vy. Ty. To je Marťa. To je Marťa, vole. Jo, promiň, já jsem Lukáš. Já vím. Dobře, v tom případě jsem tam. Že... On je úplně rozumnej. Soustřed se. Takže se sluší, abyste řekla své jméno, aby jsme mohli navázat konverzaci. Já ho mám tady napsaný, já musím říct, že já jsem Martina, ale jednou, Lukáši, těší mě už po třetí, ale ahoj. Jo, dobře. Hele Martino, teď mluvím zatraceně vážně. Protože jo, to je... To je vážný, jo. Že my... Počkej, co jsem to chtěl říct? Já vím. Že my tam u vás spíme, to už víš? No, to vím, Asi jsem chtěl říct, že až dopijeme, tak přijdeme. V tom případě jsme na tom stejně. Já ještě dopila a já myslím, že si dáme ještě jednu. Takže máme společný vstup. Ano. To je dobrý. Jo, to jsem chtěl asi říct. Nohama sbíráš rosu na koleji. Nejsi ženou oblečenou. Ani ne. Ty vole, fakt slíkal, podívej. Jo, ale když ví tak... vidím do postele, ty vole. Když ví tak, je přišel konec akce. To každý zná. Já už teď musím běžet, protože mi za hodinu jede co? Protože ti za hodinu jede vlak, vole. Protože mi za hodinu jede vlak, vole. Jestli si ten fotbal nevybojuješ, tak si u mě mrtvej homolka.